Servus lidi, já vás vítám u našeho předposledního dílu z čtvrté série Let's Playu na hru Shakes and Fidget. No a v dnešním Let's Play my se samozřejmě podíváme na S15 a na TV2. Na S15, jak už vidíte, mám připravený houbičky na slibovaný epický event, který nás čeká tenhle ten víkend, co bude, to znamená za 4 dny, dejme tomu. No a jenom takový krátký info k tomu prostě poslednímu speciálnímu videu, který bude. Tak nebude hnedka o víkendu, protože já si s tím fakt dám trošku práci, budu to trošku zpracovávat, takže nevím, jestli to budu točit v sobotu nebo v neděli, takže to fakt jako poslední video ze čtvrtý série, je to hodně speciální, ten epic event vyjde až tak v úterý ve středu, řekl bych, nečekejte ho hnedka o víkendu, ale spíš až to úterý středa, nějak tak uvidíme, jak rychle mi to editování půjde, jak moc se s tím budu babrat. Každopádně my jsme teda na S15, máme dneska obranný element vodu, což já jsem nechtěl, já jsem doufal, že bude dneska obranný element stín, ten už dlouho nebyl, protože kdyby dneska byl stín, tak můžeme vylepšit našeho hlaviče o 3 úrovně a už bychom teoreticky mohli dát toho bose, takhle nevím, jestli ho dáme, uvidíme, jinak dobíjal jsem 1000 hub, ale prodlužoval jsem ještě grifa na měsíc a půl, takže těch houbiček není 1000, ale jich takhle jenom 925. Ale tak to si myslím, že je trošku relevantní. Už jste viděli, že mi tam padla vodní švestka, takže jsme Katarínu dali, což je parádička, nakrvíme našeho antivoda. No a už tady můžeme vylepšovat úplně bez sebe menších problémů jenom hydroděse, který samozřejmě taky časem budu chtít dát na 100 a určitě, já nevím, tak. Kolik to může trvat? Měsíc a půl, dva, když možná maximálně 2 měsíce, když teda nejedu těch 30 touhy, ale díl určitě ne, no a tyjo, ten hydroděs, kolik to může mít jak statu? Teďka má 1480 na čtvrtý úrovni, no, ty máš 24, si myslím, že tak 32 tisíc obratností bude mít, až bude úroveň 100. No tak jako necháme se překvapit, že jo, my nikam nespěcháme. OK, další pokus na Rose 18, toho jsme dali úplně v pohodě, teď tady máme nějakou Aladriel, která má celkovou úroveň jenom 198 a opět útok proti Kataríně a teď mám pocit, že jsme mu nedali, protože tam nevyskočila ta švestka, ale možná to akorát ten buk neproběhl, každopádně uvidíme, co ona má. No má výlodě se, mága, tak to dám, ne? Za to zube to musíš dát, dobrý, já už jsem se lekl, ale Kataríně jsme dali i na druhý pokus a máme i pátou vodní švestku a v mazlíčkovský aréně držím celkem s přehledem pozici 2, takže paráda. OK, koupíme, já jsem dneska vůbec neměl na postavách, takže projdeme úplně všechno. Tady máme okřídlený, který klidně můžu koupit, to vůbec ničemu nebude vadit, když mám teď ty obličky, tak musíme to trošku rozvazovat, že jo. Bliká nám pevnost, takže paráda, střední na inteligenci, drahokam se bude hodit takhle do záchodu, takže ho tam rovnou pošlem. A myslím si, že to vyjde tak, že i kdybych, teďka budou ještě 3 dny, to znamená, že budu mít, jo, i kdybych točil v sobotu, tak v tom epickým, nebo v tom posledním videu z naší čtvrtý série si i spláchneme na Auro 39, takže to bude hodně zajímavý a samozřejmě to udělám předtím, než budu protáčet, protože jednak mi z toho může padnout nějaký epic na mě, dobrý, a druhák se mi tím zlepší ty epiky, který si budu protáčet v zbrojírně a čarobchodě, protože fakticky budu o level vyšší, že jo, a každá úroveň Aury vám přidává jakoby jeden level navíc a padají vám potom lepší itemy. Dobře, můžeme zkusit pevnost tady trošku útoky, jinak pevnosti jsem v aréně 26. To si myslím, že není úplně špatný, protože já to úplně nehrotím a navíc jsem tam udělal jednu strašnou chybu v podstatě na začátku v těch pevnostech, ale to nebudu už rozebírat, to už jsem říkal několikrát. Takže tak, zkusíme tady jenom pár útoků sfarmit nějaký to dřívko a pojedem dál, tady Asterix se mám fakt rád, protože ten už to asi nehraje a vždycky z něj vytěžím fakt jako hodně dřeva za strašně malý výdaje, takže to je paráda. Jinak goldy šetřím, mám tady přes 500 miliardy, to vidíte, to si myslím, že na ten epic event bude bohatě stačit a bude to bohatě stačit i na to, aby jsme se vylepšili co nejvíc a když tak dali toho hrubiána haremního, co máme v tom podzemí, to vám hnedka ukážu, hnedka se na něj mrknem, jenom tady ještě sfarmím nějakou tu pevnostku trošku, nějaký to dřívko, OK, ještě by to chtělo možná jeden nějaký pokusek, ale nějaký, na který vydělám, ne nějaký bullshit, na tomhle taky prodělám, to je na hovno, dobrý, tak tady nevydělám ani neprodělám, tak tady by to šlo. Vydělám 10 000 dřeva, ale kamen nevydělám žádnej. A pořád jsme 26. O, tady to jde trošku pomalej ten postup v tady tý, prostě, co to je, tady výsení slávy pevností prostě, nebudu, proč bych si to komplikoval, když to můžu říct takhle jednoduše. Tak, dáme útok na
Dejra, on měl teďka jednu dobu křídlený elík, takže já jsem ho vůbec nedával, ale teďka už bych ho dát mohl. Pokud dám teďka kritik, taky dole. No, bohužel jsem ho nedal, ale bylo to o ten jeden kritik, no a dáme si tady těch 6 pokusů, které ještě máme do Hrubiána Hademního. A toho, ačkoliv se to zdá jako fakt jako šílenství, tak bych ho možná chtěl zkusit vyklikat o tom Epic Eventu. Asi na něj dám aspoň 50 pokusů, uvidíme. Tam jde hlavně samozřejmě o to, aby Kunigunda vzala úplnou halus a já samozřejmě budu doufat, že mi padnou aspoň 2 epické zbraně, abych mohl Kunigundě propláchnout nějakou novou a ona měla novou zbraň prostě a dávala tomu Hrobiánovi větší dardu, protože nic jiného tady se mout nemůžeme. Petra Pasáka, jako zkusíme ho, ale myslím si, že ne, a tady toho horského jezdce taky ne, takže jenom toho Hrubiána Hademního máme jakous takous minimální šanci. OK, tak z S15 by to bylo všechno, jdeme teda ještě na TV2. Doufám, že jsem neříkal S20, protože já tady mám napsaný S20, protože jak víte, tak když napíšete TV2.svekem.denmark, tak se vám to ukáže v tom malým tým okně a to nikdo nechce, protože na tom se fakt jako nedá hrát. Takže tak. Ale myslím si, že každý viděl můj tutoriál na to, jak hrát TV2 v full screenu, takže to je pohoda. OK, na první útok jsme vyhráli, já tady nemám moc zub, takže jakmile napadne nějaký těžký útok, na to seru, ale zatím jsme 2 vyhráli, to je paráda, ještě dáme jeden a na to níme Choboševa, super, Choboševa máme na max a teď už tady Newton, který ho vylepšovat nebudu, to už nemá cenu. A ty seš lukčišník a máme tady proti sobě mága, že? No tak to byl pokus úplně bohovně. Zkusíme tady ještě s Teslarem. Tady máme taky mága, to taky nedáme, hej, to je v prdeli. To taky nedáme, tady asi už nic nedáme, tady v těch pozemkách mazíčkovských, takže to zatím prdím. Každopádně hodíme do vecka, paráda, cechu děláme portál, jasný, kolik mu vezmu. Měl 41, takže 5% jsem mu vzal, to je fakt jako hodně pěkný. No a tady jsem teda, jo jasně, vykradná pevnost, of course. Tady jsem vylepšil, co jsem vylepšoval tady? Asi to, ne, nevím, co jsem teď, co se mi dostavilo, možná kovárna? Ne, to taky ne, ty jo, nevím. Tak vylepšíme třeba tu akademii. To není nic proti ničemu, stojí to málo, bude to rychle, takže pohoda. Stavíme tady nějaký dřevo, nějaký kamen, v pohodě a ještě bych tady dal, ne? Jo, ještě jeden útočí dáme, super. Mám tady 5 mega, tak se to můžu vylepšit, ale za to se teda moc nevylepším. Zkusíme výdrž trošku naklikat. Pár statíků, ale jo, tak jako pár statů tu dal. Třeba to k ničemu bude, i když myslím, že ne. Ale mohl bych tady dát portál osobní pouštního požírače, to je mák, takže ho potřebuji nakrytovat, samozřejmě, logicky, proti mágům nic jiného nezabírá a výborně, máme další procento k damage, myslím? Ne, k hápkům, že jo, damage dává ten cechovní portál, jasný, tak jo. Zkusíme ještě útok, máme tady Bosena, to je válečník, tyjo, 304, ale má poměrně nízký staty, takže ho občas, jako třeba teďka dávám, takže pohodička, no a 3 pokusy mám na, já ještě dám tady ten, drahoka, zase sorry. Zkusíme jeden útok na Klacka Van Helsinga, jenom tak jako ze srandy, to by chtělo víc hub, abych ho mohl víc proklikat, ale takhle na halus asi nepadne, no, to nemá cenu, by to chtěl aspoň novou zbraň, když už nic. Ten Chicken Master, který jsem tady mohl mít, ale bohužel jsem na něj neměl houby, co se dá dělat teďka už. Teď už s tím nic nezmůžu, asi tak. Tyjo, a to je dobrý pokus na bažinního draka, ale nesmí mě... No, pojď, ne, prosím, vyni se, pojď kryt! Yes, krása, bažinný drak dole a no dobře, tak jako štěstí. Nic moc, ale tak... No, to horší už to být nemohlo, prostě epiky. Naštěstí bez slotu to je fakt jako smůla, ale, no to je mák, počkej, mága nechci. Takže dáme zkusíme toho hlavního gremlina, ten by aspoň maličko, nějaká maličká šance tam byla, ale vidíte, že opravdu maličká šance, no a to by bylo asi z tohohle videa všechno. Takže tak, víte o tom, kdy bude speciál, jenom bych teda chtěl říct pro fanoušky, nebo pro hráče World of Tanks, že se uvažuji tak jako nad myšlenkou, že bych sestavil fanouškovský tým ve vodku. Jak jsou ty týmové bitvy, já můžu založit zadarmo svůj tým, do kterého můžu pozvat dalších 11 hráčů a pak se v tom týmu jezdí bitvy 7 versus 7 a jezdí se myslím 6x týr 8 a 1 týr 6 a jezdí se proti jakoby jinému týmu ve stejném složení.
Takže to by bylo celkem zajímavý to udělat s fanouškama, že bych takhle založil tým a chvíli bychom někam na TS-ko a tam bychom prostě třeba dvakrát do týdne dali nějaký týmový bitvy. Takže pokud byste o to měli zájem, tak rozhodně napište do komentářů, že jo, zahrali byste si se mnou takhle tanky v týmový bitvě. A pokud nehrajete tanky, tak vám tady ta informace je úplně, ale úplně k ničemu. Tak jo, ještě jednou vidím moc za sledování, pokud se vám video líbil, rozhodně dejte like, no a my se uvidíme u toho slibovaného. Strašně bude vyhypovaný a bude tam i giveaway, takže úplně prostě nejvíc dardovej speciál a finální pár z naší čtvrtý série. No jo, po 10 měsících je to potřeba prostě ukončit, aby ta série nestrácela na kvalitě a zase rozjeme nějakou novou sérii určitě. Takže tak, mějte se a zatím čus.